Hezký den. Začíná desetiminutovka věnovaná pražským divadlům. Za oponou vás vítá Veronika Elhotová. Vinohradské divadlo nově uvede jedno z nejhranějších a nejznámějších gogolových dramat – představení Revizor. Podle režiséra i herců je tato hra i v dnešní době stále aktuální. Já? Ale co vy? Revizor. Pětitaktová satirická komedie ruského dramatika Nikolaje Vasiljeviče Gogola patří k nejslavnějším dílům světové dramatiky. Nyní ho uvádí Divadlo na Vinohradech. Úžasné vtipné podobenství ze společenské přetvářky, která si myslím, že je věčná. Lidi, kteří nás jaksi mají vést, tak mají sama hodně problémů, že a ty problémy se pak projevují v jejich životě a v jejich myšlení a o tom ten Gogol před 200 lety napsal báječnou komedii. Že ten Revizor jede zrovna sem. Poslyšte, nemohu být. Revizor je jednou z nejhranějších her na pražských divadelních scénách. Proto se každý z tvůrců snaží zaujmout osobitým pojetím. My přistoupili k tomu trošku s drzostí, ale tak, aby vinohradský divák si přišel na své, protože náš divák je konzervativní a má rád věci, kterým rozumí. A myslím, že jsme jim to předložili lákavém, ale pochopitelném mávu. Diváka na první pohled zaujmou moderní kostýmy nebo nápaditá scénografie. To lehce vyzývavé, ale také tak, aby byly vlastně klasické, ale vlastně se týkaly naší současnosti. Takže mladá kostýmní výtvarnice, která se do toho pustila, Jana Hauskrechtová, tak si myslím, že se nebojí. A zavedený scenograf, pan David Bazika, můj dlouholetý spolupracovník, tak také se tentokrát pustil trošku do ty scenografie z jiného úhlu pohledu. Jednu z hlavních rolí hejtmana hraje Aleš Procházka. Rozhodně mým cílem nebylo tu roli nějak ozvláštnit, ale zahrát jí co nejpravdivěji. Ten hejtman to je vlastně člověk křupan, který se dostal k moci, má peníze, tím pádem má moc a tu moc zneužívá ve svůj prospěch. Takže si myslím, že tato postava je dneska hodně aktuální. Právě Procházka je nedávnou posilou souboru Vinohradského divadla. Spolupráci s novými kolegy si ale pochvaluje. To je to výborný, protože tady je spousta dobrých herců a vždycky je pro herce, který někde strávil v angažmá delší dobu, tak už byl zvyklý na ty svoje kolegy a už se vlastně ničím nepřekvapovali ty lidi na jevišti a tohle to je pro mě takový jako adrenalin a strašně vzrušující být s novými lidmi na jevišti. Kromě Aleše Procházky se v inscenaci můžete těšit třeba na Ondřeje Brouska nebo Václava Vidru. Lukáš Kubát, Televize Praha. Tipy, kam vyrazit za zajímavým divadelním zážitkem, nabízíme dál. Podívejte se na náš rychlý přehled. Na prknech divadla Radka Brzo Bohatého ožila hudební legenda Freddie Mercury. Muzikál režiséra Karla Janáka je inspirován životním příběhem této hudební ikony 20. století. Vedle známých herců, jako jsou Rudolf Hrušinský nebo Jiří Korn, se v hlavní roli objeví Michael Kluch, který Freddieho věrně interpretuje už více než 10 let. Nejbližší představení jsou na programu divadla 8., 14. a 15. května. O tom, jak se Apollo 11 dopravilo na měsíc a co všechno během cesty kosmonauti zažívali, vypráví alternativní divadlo Not. Inscenace Měsíční sonáta číslo 11 je totiž obsahově přesným přepisem komunikace této vesmírné rakety s řídícím centrem NASA. Originální divadelní zpracování této pravděpodobně nejslavnější události lidstva je na programu divadla 17. dubna. Slavný film Trhák se dočkal svého divadelního uvedení. Muzikálová komedie je plná situačních gagů a slovních hříček. Navíc přináší i hvězdné obsazení v podobě například Martina Dejdara, Michála Kovalčíka nebo Dany Morávkové. Muzikál Trhák nabízí mnoho termínů ke shlédnutí, a to od 16. do 26. května. Příběh o gangstrech, milionářích, rozkošné dívce a dvou muzikantech na útěku. To je světoznámý muzikál nazvaný Sugar. Jeho adaptaci můžete vidět v podání herců Divadla na Fidlovačce. Dva jazzoví muzikanti se na den svatého Valentýna stanou svědky masakru tamní mafie.
Tak začíná světoznámý muzikál Sugar, který vznikl podle scénáře k legendárnímu filmu Někdo to rád horké, který byl poprvé uveden na Broadway v roce 1972 a stal se hitem po celém světě. V českém podání si ho připravili i herci divadla na Fidlovačce. Taková ta zlatá doba té Ameriky, prostě je gangsterská. No a tak utíkají a vlastně jediná šance, jak se jim schovat, aby nikdo nenašel, je nastoupit jako, nebo přihlásit se k dámský kapele, k dívčí kapele. No a tak se převlíknou za ženy a v té kapele prostě účinkují a samozřejmě tam přijde na řadu i nějaké jako zamilování, ale tak samozřejmě to musí řešit jako nějakým jako přátelstvím, nemůžou se odhalit, že jo? Takže tak oba po svým prostě tu Sugar, tu hlavní představitelku se snaží získat, ale v těch dámských šatech je to samozřejmě náročný. No. Roli mafiánského bose, který se svými lidmi pronásleduje prchající muzikanty, hraje Zdeněk Mariška. Tak doufám, že máte dobře naladěný. Dnes večer máme malý koncertní vystoupení. Panátko Charlie si myslí, že mi poleze do zelí a že to může přežít. Je to skvěle udělané, je to herecký muzikál vlastně, jako jo. Protože v našem divadle teda většinou zpívají skoro všichni herci teda. Takže myslím, že se to povedlo, no. Přestože se představení drží filmového scénáře, diváci se mohou těšit na originální české texty a taneční vystoupení. Začíná to prostě tou ústřední, tou jednou hlavní písničkou té holčičí kapely a ta je vlastně zasazená do úplně jiného kontextu, než jako nějakého dobového, i teď přetextovaný jako jinak, takže si myslím, že co se týče nějaký vizuální stránky, je to určitě jako hodně jinde než ten film. Více informací a termíny představení najdou zájemci na webových stránkách divadla na Fidlovačce. David Vilček, Televize Praha. V divadle Ungeld uvedli novou romantickou komedii s názvem Taneční hodiny. V hlavních rolích se představí Petra Nesvačilová, co by učitelka tance, a Miroslav Táborský v roli profesora s autismem. Taneční hodiny. To je nová hra divadla Ungeld z pera amerického dramatika Marka Saint-Germaina. Tanečnice Senga Kvinová je ve svém zrovna životním takovém rozpoložení, protože se jí stanou v podstatě tragické události a na základě toho nemůže se věnovat svému životnímu poslání a jedinému životnímu zdroji, což je první tanec. A v tu chvíli potkává Evra, což je soused v baráku, který chce po ní hodiny tance. Jenže to není jen tak. Evra, kterého stvárňuje Miroslav Táborský, je profesor, který trpí autismem a nesnáší jakýkoliv dotek. Hraju vysokoškolského profesora, který učí na technice environmentální vědy, takže globální oteplování, vymírání živočišných druhů a podobně. Zároveň je to autista, který má takzvaný Aspergerův syndrom. Oba herci se svými rolemi poprali po svém. Já mám tanec a pohyb ráda. Baví mě to velmi. Jsem v tanci šťastná. Je to pro mě taky druh sebevyjádření, který je přesně jako můj typ komunikace. Ale musím říct, že pro mě ta Senga celkově byla těžká. Já bych to určitě nenazval těžké, já bych to nazval, že je to hrozně hezký úkol. Snažil jsem se co nejvíc jakoby získat informací, ale vždycky poslouchám autora a autor měl osobní zkušenost s autismem a myslím, že to tam dokázal docela přesně popsat. Tato hořká komedie je v divadle Ungeld uváděna v české premiéře a divákům ukáže, jak silná vůle dokáže překonat i nepřekonatelné. Lukáš Kubát, Televize Praha. A to je z dnešního dílu vše. Brzy vám ale zas poodhalíme oponu pražských divadel. Těším se na viděnou.